primero, Milan Luna. Chelería. Va a ser isla a destra. No va a ser la América con su cuenta. O su estado se unió, y él no va a acertar a la América con el de primero, I'm gonna go get some.
dávej ruku dolů, nevracej tolik, nevracej tolik, pak se k tobě přiblíží. Hop, pohyb tělem, hop. Tak, němu, němu. Bude připravený na zvedák. Dobrý, odboucháš to jistou rukou, zvládáš to, máš tohle koho dal zase vyhrat, nabodovaný to máš, furt hlídej si jenom tohle, ale teď vedeš přední, přední, naznačíš pravá, on ti přijde přední hák, zase přední, tu pravou skoro nepoužívej, jestli tě bolí, ale vydržíš to, máš to. To odboucháš skvěle. Tady to koloče rozhodne, musíš makat. Pracuj s tou přední, furt pracuj a furt pohyb. Vycukni ho dopředu, dozadu a jak si naběhne, tam bude to. Rozhejbej ho trošku, on je odstuhej, on se s tebou chce prát, tak ho rozhejbej. Okay. Pojď, zapadu se!
Thank you.